všichni vítejte na mém dalším díle, v podstatě v dalším videu na YouTube kanále Creative Den, kdy dneska vezmeme to trošku jako hopem, jo. Chtěla bych vám v první řadě představit věc, která v podstatě přišla poštou, všichni už to znáte, myslím, že většina z vás už to bude vědět, o co jakoby kráčelo. Jedná se o šampon a okamžitou péči v tady tom, jak hodně lidí říká, mystery balíčku, jo. Prosím vás, mystery box, mystery balíček, prostě tady ten no name, prostě úplně obyčejná krabička bílá, která mi přišla poštou, jenom bylo vlastně jakoby napsáno, že to je od někud z Prahy, prostě nebylo vidět, co v tom bude. Je to ze stránky zachraňmojevlasy.cz, kde teda to mi poradila kamarádka, teď se tam zaregistruju, přijde mi tato krabička a uvidím, co bude to zač. Věděli jsme jenom, že to bude nějaký šampon a následná péče, to je všechno. A měli jsme tak trošku jakoby hádat, co to je v podstatě za značku, nebo někdo to mohl prostě tušit a vyzkoušet to na vlastní kůži, co to je. Za mě určitě. Takže takhle to vypadá jakoby v reálu, jo. Prosím vás, okamžitá péče, šampon. Za mě, řekla bych, největší špatná věc, co je, tak jsou prostě tady ty tvrdý lahvičky, které jdou strašně možná ten šampon hůř než ta okamžitá péče, jakoby stlačovat, když chcete prostě, abyste si vůbec něco vymačkli, jo. Takže to za mě jakoby trošičku mínus, každopádně asi to mělo být schválně, samozřejmě v obchodech asi těžko narazíte na něco, co by vám extrémně vadilo, že to třeba nejde tak dobře, nebo jestli mi dobře rozumíte. Takže za mě to bylo tady to mínus, už to se mi jakoby nechtělo prostě to mačkat a ještě to zkoušet, jakoby co to vlastně bude. Na druhou stranu ta vůně to velice vyvážila, takže já jsem úplně šťastná, že prostě něco takového krásného. A teď bych úplně předbíhala k tomu, že já vám odhalím za chviličku, co to je, protože ten produkt já osobně delší dobu jsem využívala, ale opravdu jsem netušila, že to přijde tady v těch jakoby no-name balíčkách nebo no-name lahvičkách. Já vám to prozradím a většina asi ví prostě, že to už byl Garnier Fructis Damage Goodbye. To nahrazuje jeden rok poškození vlasů, nahradí mytí vlasů jakoby za týden. Za mě mám asi vyčerpáno jakoby zatím tolik, pouze tolik z toho šamponu. Dostala jsem ho tuším někdy v prosinci. Já to mám postupně, takže já nejdříve tu růžovou řadu Garnier Fructis dopotřebuji. Určitě se k tomuto vrátím. Zrovna včera jsem to teda jakoby fakt testovala, že jsem si nakápla ze šamponu na jeden prst, ze šamponu už z toho jasného, co je, tak na druhej. A jako čuchala jsem to asi 10 minut. Na to bych úplně extra možná nepřišla. Ještě zkusíme jakoby jednou. Přijde mi, že o něco ještě více voní toto. Netuším, čím to prostě je. Každopádně určitě bych to nepoznala, že to je Garnier. Teď bych asi vypadala hodně blbě, kdybych říkala, že jsem jakoby tušila, že to bude nějaká zajímavá známá značka a že by mě překvapilo, kdyby to byla zrovna tady ta moje oblíbená řada. Každopádně jsem nadšená, že to nakonec opravdu byl Garnier, že se udělala tady ta kampaň zrovna na tyhle skvělý šampony a doufám, že to lidi budou víc a víc kupovat. Fakt jako za mě, neřekla bych, že to je nejlepší šampon z celé řady. Každopádně tady z těch flakonků nebo z těch lahviček prostě ty moje vlasy určitě při umytí nepěnily, tak jak bych si přála, přitom tady nikdy problém s Fructis ani jako jestli to je damage nebo nějaký úplně jiný růžový nebo červený, vůbec jako nemám s tím problém, každopádně taky to je tím, v jakém stavu ty vlasy myjete, jo, když už je máte hodně masnější, pak já třeba to používám na dvoje umytí. První je takový splachovací, druhý je už takový dočista, aby to opravdu fungovalo, abych měla i tu pěnu v těch vlasech. Nechám působit, spláchnu a dám teda ten kondicionér nebo tady v tomhle případě nějakou okamžitou péči. Za mě prostě Garnier je prostě jenom jeden, co se týče jakoby značky a je to pro mě úplně number one. Asi jste si všimli, že nenatáčím nikde v obyváku. Rozhodla jsem si,
je duben, zkusíme něco venku, zkusím se trošku vyladit do barviček, jara, prostě máme ho tady, nebudu se schovávat rozhodně, chtěla jsem jít ven, popravdě, úplně ven, ale na to jsem neměla odvahu. Myslím, že stačí, že budu dělat divadlo sousedům z balkóna. Je asi 11 hodin dopoledne, takže doufám, že všichni jsou v práci. Takže to by asi bylo k tomuhle. Určitě se podívejte na zachraňmojevlasy.cz, kde uvidíte i veškerý videa youtuberek, který obdrželi tady tu krabičku, co na to říkali a následný odhalení opravdu teda ještě jednou Garnier Fructis Goodbye Damage, který je opravdu k dostání už teď a delší dobu. Není to, vidíte, vůbec prostě, já jsem vám to představovala, tenhle šampon. Není to v němčině, prostě už je to tady na českých obchodech, českých drogeriích, všude, kde se to dá sehnat. Určitě zkuste, já za tu vůni ho prostě miluju. A za to, že mám pak krásný, jemný vlasy, tak za to vděčím určitě. Taky ty následný péči, neboli teda kondicionéru, to 100%. A na druhou stranu prostě mě vyhovuje. Po všech stránkách. Žádný lupy, žádný zbytky šamponu, žádný umývání 15 minut, jakože musíte smývat tu vodu, prostě neexistuje. Za mě super. Prostě jsem nadšená a mám radost, že to je Fructis a že se prostě moje slova, dejme tomu, trošičku potvrdí, že uvidíte, že ten Fructis je opravdu jakoby špička, prostě nádhera a super. A za tu cenu čekala bych, že budou mnohem dražší za to, co umějí. Takže to už dost prostě k šamponu, nebudu vůbec jakoby už to tady dál rozebírat, koukněte se sami. Já jsem teda Mystery Box odhalila trošku později, každopádně mi to vůbec nevadí. A teď už se podíváme na to, vlastně máme dneska nějakého, nevím kolikátýho ani dubna, a mobil tady mám někde. Takže máme 23. dubna, podle mobilu, já prostě datumy si nepamatuju, pokud nejsou nějaký narozeniny nebo svátky, nejlépe moje, že to si každý asi krásně pamatujeme. Ale chtěla jsem vám teď prozradit to, co jsem si koupila v podstatě za ten duben. Začnu tím, co už jsem představovala v minulém videu, protože vám něco k tomu chci říct. Jsou to tyhle Naked paletky, dvojka, trojka. Úplně v rychlosti vám chci jenom říct, protože se to do videa nedostalo. Tím se taky chci dostat k tomu, že koukám na své videa, předchozí i jakoby třeba kontroluju, jestli jsem měla stejnou rutinku, stejné oblečení. Já si myslím, že to dělá podle mě každá youtuberka a já to prostě přiznám, já se dívám na své videa, abych i zjistila, že občas tam něco chybí. Prostě to vypadne při stříhání a jsem pak úplně naštvaná, že v podstatě jsem si dala tu práci a v tom videu to nebylo. Nevadí. Takže, úplně v rychlosti mám si říct, že si hodně lidí stěžovalo na to, že když otevřou v podstatě paletku se stínama, tak zrcátko je úplně o... Že je prostě úplně blbý. Za mě je zrcátko úplně dostačující, výborný. Samozřejmě jako každá asi, nejenom kosmetička, ale každá ženská, co se má líčit, asi těžko se podívá do takového uzoučkýho jakoby bokínka, když to tak řeknu. Já půjdu k velkému zrcadlu, ale pokud prostě budete potřebovat rychle se podívat, tak se prostě mrknu do tady toho menšího. A vůbec mi to nevadí, je to úplně super věc a je velice dobrý to zrcátko. Doporučuji někomu, kdo prostě to neudělal, seškrábnout tu folii, která je na tom zrcátku. Opravdu je tam docela připečená. Trvalo to hodně dlouho. Myslela jsem, že jsem úplně zničila to zrcátko, ale nezničila. Za chviličku se objevila ta jakoby slupka té folie a krásně jsem to strhla z obou zrcátek, takže za mě jsou naprosto funkční, za mě určitě nejsou jakoby k ničemu. Dneska jsem jakoby nalíčená teda, jestli to je vidět. Používám, a jako na jednu stranu mě to mrzí, jo, že používám prostě dva odstíny, nebo tři. Foxy odstín z Niky dvojky Foxy, většinou teda teď i na obočí, když nenajdu tušku na obočí, jako dneska, takže Foxy třeba na obočí a určitě za mě Pistol a Blackout. Blackout, jak jsem říkala, do vnějšího koutku, Pistol do vnitřního, zatím jakoby, zatím nevím, no, zatím jsem jich moc nevyzkoušela. Opravdu já to tak většinou mám, jako se vším prostě, se šamponama a tak dál, prostě se držím nějakých stálec. Tak, aby jsme se dostali k těm dubnovým nákupům, tohle bylo opravdu to, co už se stalo. Teď, abych tak řekla pravdu, mám tady pár věciček před sebou.
Asi možná nějaký jakoby Balea Haul, mám takový pocit, protože nakupuju, ano, nakupuju v DM-ku nebo v Rossmanu, kde mají teda značku Balea, za mě dobrá značka, každopádně nevím, jestli už si na ní moje pleť jakoby začala strašně zvykat a stává se jakoby rezistentní vůči tomu, co tam jakoby nanáším, jo. Takže nejsem s tím úplně už tak spokojená, schválně mi dejte vědět, co vy, co využíváte za značku z těch levnějších kosmetik. Teď tady nejde o žádný Dior, o žádný Urban Decay a podobně. Takže určitě prostě dejte vědět, co vy používáte a jak jste na tom s tím, že něco máte třeba už 3-4 měsíce a furt dokola si to dokupujete a už zjišťujete, že to není ono. Určitě začnu teda Balea, mám tady odličovací ubrousky. Za mě není vůbec problém, že to je v němčině, protože prostě je to německá značka, každopádně tady v těch malých písmenkách to česky určitě 100% najdete. Mám tady, za mě určitě, nevím komu se to všem stává, jestli je to dobře vidět, takovouhle díru mi to udělá. Každopádně nevysychají tak rychle, takže to ani tak nevadí. Možná to opravdu neopatrně, ale já prostě to chci rychle otevřít, takže možná se stane to, že se to trošku poškodí. Je to grep. Grepový, s tím, že grep sám o sobě je hořkej a někomu, já ho někomu vůbec nechutná. Já teda si musím přiznat, že možná je mám poprvý a možná po druhý, to si nepamatuju úplně, což jsem jako docela na tohle blbá hlava, ale za mě teda nic moc. Mě z toho pálí oči, mě prostě je to odličovací ubrousek, to znamená kamkoliv, samozřejmě do té oblasti očí je to opravdu citlivý. Já teda poslední dobou mám problémy s pletí, to jsem úplně z toho zoufala. Nevím, na jakou kosmetiku mám už přejít, protože pod rukama jakoby se mi jich ukázalo docela hodně. No nevadí. Každopádně teda tady ta řada od Balei, kdy je to teda grepová řada. Možná jakoby ta vůně, jo. To jako je fakt jako fresh. Fakt pěkný, nicméně asi si možná zase budu dlouho zvykat spíš na ten grep a na tu vůni a na to, na to, že to možná bude lepší zase. Ale dám na první dojem, takže už se k něm nerada extrémně vracím, takže za mě nic moc. Další, co jsem vyzkoušela od Balei, je limitovaná edice Balea pleťová maska kouzlo perel, 2x8 ml. Tady ta už je teda hodně vyčerpaná, tady ta čeká ještě, až ji vyzkouším. Perlen Zauber maske. Pro normální pleť. Má to opravdu být výtažek z tahických perel a exotického ovoce. Řekla bych, že toho exotického ovoce tam teda moc není. Tahické perly asi těžko, jako my poznáme, co to asi tak jako je extra jako na pleti. To mě zajímá teda. Výtažek z perel, co to asi tak je. Kdo ví, dejte vědět, abych byla chytřejší. Každopádně za mě je to takový jakoby hutnější, trošičku hutnější krém, neúplně hustý, jakoby na tu pleť. Potřebujete si udělat přece jenom opravdu jakoby velkou masku, velký film. Zase, myslela jsem si, že to bude nějaká slupovací, prostě nemohla se mi tam objevit za boha, takže jsem zkusila tyhle. Dobrý, za mě jako krém na obličej prostě pleť byla vypnutější, což je zajímavý, protože tady opravdu se píše většinou, že obsahuje minerální látky, je spíš určená o pleť během chladných měsíců. Pantenol tam je, takže ten sklidňuje tu pokožku. Za mě byla vypnutější, ale to možná po každý masce bych řekla, že prostě si i přijdete tak, že jste si něco na tu pleť dali a že je prostě vypnutější. Tady ta se opravdu jenom stírá odličovacími ubrousky, nesmívá se. Cena Balea tady těch odličovacích ubrousků určitě nějakých do 50-60 korun, je jich tam 25. A tady výtažek z tahických perel mám pocit nějakých 30 korun za tady jakoby dvě masky, dejme tomu. A to ještě opravdu tady trošku zbylo, protože těch 8 ml úplně na celou pleť, nevím, úplně už bych toho měla extra moc. Jo. Takže za mě Balea značka, tady v těch dvou případech nic moc. Dál tady mám Balea Tense Perfection, je to opět značka teda DM-ková.
jak jsem říkala i na Facebooku, já potřebuji denní krém a opravdu jako sůl, protože mi bude 25 a co si budem povídat, není to žádný klišé, prostě už jsou krémy tady pro mladý od těch, dejme tomu 25, řekla bych, let a na denní bázi, abyste se opravdu něco nanášeli na tu pleť, jakoby každý den, každý ráno, nejlépe i koupit noční krém, opravdu se to vyplatí. A teď jsem chtěla říct, vyplatí se ta investice do toho, ale tady v tom případě bych si jako protiřečila, protože je to opět balá DM-kovej. Mám pocit, že stál 100, nebo 98, fakt netuším, jeden teda denní krém. Kdy? Podívejte, je to tady krásně teda tato fuchsiová barvička, myslím, že se to víčko dá otevřít, já jsem ho teda jakoby prostě už tam teda zmačkal, tak možná, jo, vypadlo to na mě při koupení, prostě tady ten fialový vršek vypadnul, tak jsem ho tam zarezala zpátky. Musím říct takhle všechno. Každopádně za mě vůně nádherná, ovocná, hodně teda mi připomíná prostě jako i ty třeba šampony, jo, ty Fructis, prostě krásně ovocná, ale pořád tam cítím ten krém a je to docela hutnej krém, opravdu není to žádná extra, jenom vodička, udělá to docela velký jakoby film na té pokožce. Opravdu se teda nanáší jenom ráno, na vyčištěnou, samozřejmě odlíčenou pleť, jistě, takže první, co udělám, je vždycky každý ráno si to nanesu. První nanesení pro mě znamenalo, že jsem, že mi padla ta pleť, já nevím, možná ta balea, prostě nevím, co má už v sobě, jestli je to něco novýho, dřív se mi to nestávalo, že mě padla ta pokožka a pak jsem si právě všimla možná toho zhoršení té pleti, nerada bych to přirovnávala nebo přepisovala tý balé, jo. To se uvidí asi časem, protože zase opět už to mám nějaký čtvrtý den a dneska ráno vůbec nic. Dneska to bylo moc příjemný, vůbec mě nepadla pleť. Nevím, prostě asi jak se jako člověk vyspí, tak i ta pleť, mám pocit. Znáte to. Možná jednou se třeba nalíčíte a rtěnka drží lépe a třetí den drží zase jinak, takže za mě je to jako prostě se vším, ale mělo by to určitě mít nějakou jakoby dobu toho trvání té funkce, třeba i toho krému. Takže za mě paráda a hlavně jsem chtěla říct, že tady ten Perfection od Balay je v podstatě, říká se, jakoby sourozenec. Sourozenec, a teď mi to vypadlo, jaké to značky, sourozenec. Myslím, že od L'Orealu, od Guardianu. Je, a vidíte, to nevím, takže to je ostuda. Četla jsem i na tu recenzi, jak to jakoby je. Takže viděli jste už moje teda kočičí brýle z FNF za 88 cirka korun. Zkuste se podívat, jestli je v nějakých ještě teskách, prostě objevíte. Tak a úplně poslední věc, co pro vás mám, je to, co mám v uších, jak vidíte, jsou náušničky za 20 korun, takovýhle ty tyrkysový, za mě úplně parádička. K tomu mám tady náušničky, které byly za taky 30 korun možná, jestli už jste někdy zjistili tady ty menší a větší kuličky u sebe. Dělá to nádherný efekt v uších, určitě jste viděli na mých fotkách. Je to vlastně, buď si můžete dát kuličku větší dolů, anebo přímo do ucha, obráceně. Je to úplně na vás, jak si to variabilně složíte, jich několik těch barviček. Tohle opravdu nejsou Diorové, nějaké ty perly, jo? Opravdu ne. Tak mám tady pro vás pár šatiček, který pro vás připravím většinou spíš na sobě. Já vám je ukážu, jo, na sobě, já vám sestřím takový videjko nakonec. Tady, jestli vidíte na mě, tak jsou šaty, které mají tady takovýhle volánečky. Tyhle jsou, prosím vás, z Bomprixu, jo. Z Bomprixu je to opravdu od týmy tety, jak jsem vám říkala, že občas dědím takhle nějaký ty šatečky. Tady je mám pěkně hezky pověšený na balkóně, takže zdravím Gábinku. A tady jsou šatičky od Jessiky, kdy teda můj přítel říkal, že jsou myslivecký, jo. Takže na nějaký myslivecký bal bych si je mohla vzít. Ne, on si jako dělal srandu z té barvy,
Vidíte, že tady jsou takovýhle dvě kapsičky, otevíratelný. Za mě krásný materiál, je to prostě pro vaši inspiraci, jaký jsou barvy, jaký jsou střihy. Třeba já to takhle mám, něco se mi líbí a já to prostě najdu třeba pak na Google, jo, řeknu, nebo napíšu zelené šaty s kapsama a hned už budu vědět. Třeba se vám prostě zalíbí jenom ta barva nebo materiál, nebo to jenom jak to prostě třeba jakoby prezentuju. Co jste určitě viděli, tak jsou tady ty šaty od Rainbow. Já mám dvoje od Rainbow. Ty jsou prosím vás tyhle, ty jste viděli na minulém videu. Tady s tím krásným copánečkem, jsou to svetrový šaty. Všechno, to co mám, jsou takový svetrový nebo bavlněný šaty. Opravdu nejsou to žádný jakoby sexy šatičky, jo, někam na pláž. Tak, další co tu mám, je od Class International. To jsou zase takovéhle modré šaty. To bude i dobře vidět. Tady jsou nařasené na prsou a knoflíčky mezi tím s dlouhým rukávem. Opět svetrové šaty. Pak tu mám tyrkysové, které jsou s roláčkem od Esprit. Je značka Esprit, jsou poněkud dlouhý. Uvidíte, já vám je fakt dám do toho videa. Nakonec dlouhý rukáv. Pak tu mám od Bodyflirtu, vidíte, že už mám druhý od Bodyflirtu, modro-černý, ten má takovýhle třičtvrteční rukáv. Za mě prostě nádhera, uvidíte taky ve videu. Další, co tady máme od Orsay, opravdu taky na knoflíčky, tady se dají rozepnout, takhle si to vidíte. Svetrový opět šaty a mají takový žebrováníčko uprostřed a to nevím, jestli je dobře vidět. Tady mají uprostřed, nebo v pase mají tady takovýhle krásný žebrování. Další, co tady mám, Rainbow opět. Takže Bodyflirt dvakrát Rainbow, černo, šedivý šaty, které jsou tady takhle, s takovýmhle, jakoby límcem větším, šedivým, uvidíte taky na videu. Tady mají takovýhle knoflíčky, jako ozdobu. Mně se moc líbí, uvidíte sami, jak vypadají na těle. No a poslední, co tady máme, je o Desigual, nebo Desigual, snad se to tak čte, tak se omlouvám. Ty jsou hodně takový za mě, hodně vzorovaný, hodně, nemám úplně ráda geometrický tvar na šatech, každopádně prostě opět dárek, koukněte na net, určitě nějaký takovýhle podobný střih nebo barvičky najdete, dám vám je fakt do videa, abyste viděli, jak vypadají teda na těle, berte to opět a jenom jako inspiraci, jako všechno, co tady dělám, je inspirace pro vás, co je dobrý si koupit, co je dobrý vyzkoušet a tak dále. A to je asi ode mě už úplně všechno, jenom jsem ještě chtěla říct, jak si koupu balé a věci a takhle. Tak za mě to jakoby je taková menší investice finanční, což teď opravdu si jako vyskakovat úplně nemůžu, ale na druhou stranu, když mi to nebude vyhovat, tak se vždycky můžete jakoby obrátit na tu druhou stranu a koupit si to kvalitnější a to dražší. Je to mnohem lepší způsob, než já si koupím, dejme tomu, já nevím, třeba plácnu make-up od Chanelu, budu z něj mít vyrážku a dám za něj 2000 korun. Třeba. Prostě to bych byla strašně zklamaná. Kdybych měla ty finance a nebylo by mi to jakoby líto, dejme tomu. Takže za mě tak. Já jsem moc ráda, že jste tady se mnou a že jsem natočila po dlouhý době video, který doufám stálo za to, nebo bude stát za to. Uvidíte ho určitě a děkuji vám moc za každý zhlédnutí, za každý like, za každý koment. I za ty komenty, které nejsou kolikrát jakoby úplně jakoby košer, nicméně je to váš názor, všecko beru a nebudeme tady dokola omílat, že jsou nějaký hejteři a tak dále. Prostě to ke všemu patří. A kdo nic nedělá, nic neskusí, nebo jak se to říká, kdo nic nedělá, nic neskusí, to taky, ale kdo nic nedělá, nic neskazí, tak tím já se neřídím. Takže mějte krásný den, hezký duben, hezký květen. Pokud se chystáte na dovolenou, tak si užijte moře, sluníčko, je to před námi a uvidíme se opět příště. Chystám nějaký vařící video, který, nebo spíš pečící vařící, uvidíme, co to bude. Dlouho jsem mi takového neudělala. Takže mějte se krásně. Posílám vám všem velikou pusu a díky moc. Ahoj. Já si to vygooglím, počkejte chvíli. Je to bráška, pane bože.
Ježišmarja. Chápete to? Za mě je to teda... A teď já jsem... Mně vypadávají prostě jakoby slova, jo. Prosím vás. A je to... Grep.